že teďko s dětmi je to náročnější, ale aby tady recitátoři byli slyšet. Chceš mi trochu? Tak, Radek bude křičet, ale dejte mu prosím prostor. Zmáčkneš a máš to tak. Mám příčiny, kabelky, blízká kaleš pastelky. Hned se na mě pousmáli, jako by mě dlouho znali. Žlutá řekla. Máš bok, chceme kreslit levou bok. Červená se otočila, nad papírem zakroužila. Ostatní se přidali, prstek se mi skřípil. Nejdřív nakreslili domek kolem. A zatím, za ním stromem, pod tím stromkem maminku a mou sestru babku. Potom dlouhou cestu zprava na ní tátu, jak nám mává. Zleva zase babičku, u babičky lavičku a vedle ní naše štěně, jak si zkouší svojí seň. Ty jsi dlouho hrál.